tentokrát to nějaká čím magovacím tím, jak mám. Jo, samozřejmě mám základní den, tentokrát mám ty zvuky, slyšíte všechno. Já natáčím to krapsem. Počkejte chvilku. Tady dva počítače vedle sebe, takže nevím, co něco dělám a tady na to natáčím samozřejmě. A jinak, nevím, jak tohle budu plánovat dělat. Takže musím udělat farmu, potom musíme udělat barák, jenom tu střechu, ježiš. Počkejte, Brenžaj máme, těžit, dřevo, najít já máme. Já vám ještě teda ukážu video.
nevím. Teď nevím, co budu dělat, ale já teda... Já se zeptám, jestli se mi bude vypadat, že bude vypadat. Takže, jdeme spát. Teď to máme za sebou. Sekou na druhou úplně. Takže... Takže jdeme pracovat dál. Jinak mám... Jinak mě tady na to zase baví točit. A jo, vlastně já nemůžu. Já nemůžu, já nemám plus. Já to teda vezmu za spavnu. Jako půjdu za spavnu, půjdu na nějak ten spavnu. Že potřebuji hodně. Jo, a nemám samozřejmě. A teda v dalším díle bych ukázal XP farmu Codyho a Apoldy a potom i jejich rezidenci. Jestli jim to teda nebude vadit. Nevím, jestli jim to nebude vadit. Takže já se musím odhlásit, takže počkejte chvilku. Vidíte, tady je Game Team. Takže já chvilku jenom počkám. Takže se tam přihlásím na Game Team. To víte, že teď mám malo FPS, ale je to těžký server. Hej ten, tak to lobby. Potom se natáčím tam z toho serveru hned. Relo. Do videa. Tak to řekni. Že to zase blbě napsal. A jdeme dál. Takže chci říct ještě, že tady to dotěžím a samozřejmě už natáčím nevím kolik minut. Bude to tam. Samozřejmě bude to tam ještě dneska. A ještě dneska bych natočil nějaký díl. Admo 2, takže byste se mohli těšit ještě na Admo 2. Samozřejmě už mám Admo 2 plus Arrowhead. Takže kdyby chtěl si zahrát se mnou Muťa nebo něco jiného, tak napište na Skype. Samozřejmě, ale nezastihněte mě tam jenom. Teď už moc ne. Jo, teď opravdu ne? Jo, v prázdninách ne, my tam nezastihnete určitě. Ale nevím, prostě nezastihnete to je. Tak na tom já jdu home. Samozřejmě, já to dělám v offu, takže že bych udělal i livestream. Nevím, takže já se loučím, doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete lajkovat, odebírat a komentovat. A teda v příštím díle se uvidíme, dělám tady to, se uvidíme, určitě se uvidíme, jo, a ještě se teda zasadím tyhle dva, tak zatím, ahoj.